Brian Lumley, Cesta domů. Když jedete z Londýna na sever po dálnici M1 a před Bankheadem sjedete na západ, za chvíli přijedete do kraje mírně zvlněných zelených pahorků, venkovských silniček, samá zatáčka a starosvětských vesniček se svéráznými roubenými hospůdkami na rozcestích a kočkami vyhřívajícími se na zdech porostlých břečťanem. Úzké silnice se šplhají nahoru dolů po zelených kopcích, proplétají se mezi poli a malebně se vinou přes lesy a zděné nebo dřevěné můstky. Celá krajina dýchá klidem a pokojem, v běhu staletí málo kdy narušeným. V noci ovšem kraj ukazuje odlišnou tvář. Nad stemnělými usedlostmi a stichlými lesy se vznáší téměř zlověstná aura odvěké starobylosti. Měsíc stříbří členité živé ploty a staromilské duškové střechy, a když hostince zavřou a v oknech chalup a stavení pohasne poslední světélko, jako by noc rozestřela nad krajem svůj háv. A pak i to nejjasnější světlo proniká tmou jen s obtížemi. Na užších cestách vám reflektory umožní jen pomalou a opatrnou jízdu. Cizinci, kteří projíždějí touto oblastí, dokonce i za dne, čas od času ztratí cestu. V labirintu silniček jedou několikrát stejným místem, až nakonec jezdí v beznadějných kruzích. Rysy krajiny mnohdy zmatou i nejpřesnější orientační smysl. A silnice ani cesty se nikdy tak docela neshodují s linkami na mapách. Kam až paměť v kraji sahá, mluví se o osobách ztracených v zapomnění, jako se kouř z komínů roubenic rozplyne ve vzduchu. Ne, že by byl George Benson cizinec, pravda, nebyl doma v Anglii spoustu let, v mládí utekl a pak se oženil a usadil v Německu, ale jako kluk to tu dobře znával a po zdejších prašných silnicích, cestách a pěšinách musel najezdit na kole tisíce mil. A právě proto byl teď tak znepokojený, ne kvůli snůžce lží, pohádek a babských výmyslů, kterými ho častovali v dětství, ale protože tady byl doma, tady se narodil a vyrůstal. Začal si připadat spíš hloupě než znepokojeně. Člověk projede celým Německem z Dortmundu na sever, chytí trajekt z Brém do Harviče, s nepatrným úsilím se přeorientuje na levostranný provoz na silnicích a pak beznadějně zabloudí jen pár mil od domova. Zlost z vlastní hlouposti vystřídali hořké vzpomínky na manželku a pak ještě větší zlost a bolest. Teď to už aspoň tolik nebolelo, teď, když bylo povšem. Ale zlost stále zůstávala. A vzpomínky na sladkou svatbu a kyselé manželství. Greta si prostě jednoho dne zabalila a odstěhovala se. Georgi za pomoci detektivní kanceláře vystupoval v Hamburku, kde ji našel v posteli klubového zpěváka, dávného přítele, který konečně dosáhl svého. K čertu se Skopčákem, zaklel George a přibrzdil, aby si přečetl návěstí na začátku vesnice. Reflektory mu ostře vypíchly písmena ze tmy. Middle Hamburg. O tohle díře jsem v životě neslyšel. Když své velké auto otáčel na úzké cestě, zaklel znovu. Bude se muset vrátit, což nesnášel. Byla to taková ztráta. A červem všechny ty skopčácké káry dodal, když přední kola vyskočila na vysoký obrubník a sjela z něj. Greta, zabručel si pro sebe, když jel zpátky po silnici mezi posledními chalupami Middle Hamburg. Ta čupka. Samozřejmě na něj házela všechnu vinu za jejich neschody, že prý dál nesnese jeho lakotu. On, George Benson a lakomí. Ona si prostě nevážila peněz. Myslela si, že marky rostou na stromech, že feniky padají do trávy s raní rosou. George naproti tomu podědil finanční instinkty svého otce, Yorkshirečana, staré školy a hotového skota, který si byl dobře vědom ceny škváry.
Stařík říkával, ty se starej o pence a libry se už o sebe postarají sami. Georgeova již tak napjatá tvář stuhla, když si znovu vzpomněl na Grétu. Chtěla děti. Děti. Měl z pekla štěstí, že něco takového nepřipustil. Proboha, kdo si může dovolit děti? Taky si stěžovala na jídlo. Pořád si na něco stěžovala, že prý hubne, protože z penězi, které od něj dostane, nikdy nevystačí. Ale George měl rád vyhublé a křehké ženy, ztráceli tak bojovnost. V případě Gréty se rozhodně zmýlil. Bojovnosti v ní zbyla spousta. A jejich poslední hádka byla také o jídlo. Chtěl, aby potraviny nakupovala ve velkém, v samoobsluze, protože to bylo lacinější. Jí se zachtělo mrazáku, aby se nakoupené jídlo neskazilo. Když mu řekla, kolik by takový mrazák stál, měl George dost. Ještě toho dne se odstěhovala. A nejen to. Než odešla, snědla všechny párky. George se nevrle zazubil a stiskl volant s představou, že to je Gretin hubený krk. Přesto to byl George, kdo se smál naposled. Byt platili 50-50, ale napsaný byl na George. Prodal ho spolu s nábytkem a oblečením, které si zapomněla vzít. Auto bylo také z poloviny její, ale zase na Georgeovo jméno, protože Greta neuměla řídit. Všechno bylo teď jenom jeho. Jeho peníze, jeho auto, všechno. Jak už mnohokrát za posledních 24 hodin pustil jednou rukou volant a majetnicky poplácal naditou peněženku v pravé horní kapse saka. Myšlenka na peníze mu připomněla náhodné setkání v Harveyho non-stop grillu u M1 asi před hodinou. Potkal tam opilce. Opravdový vtipálek, i když trochu smutný, ale byl tak dobře naložený. George si vzpomněl na mužovu podivnou nabídku. Jenom mi ukažte cestu domů, to je všechno. A všechno, co mám, bude vaše. A vytáhl čekovou knížku na více než 2000 liber. To poslední se George dozvěděl od samotného Harveyho, upatlaného majitele podniku s boxerskou čelistí. Teď se Georgeovi setkání a rozhovor náhle a jasně vybavili. Začalo to, když se George zmínil, že má namířeno do Bellingtonu. Tehdy se o něj začal onen muž zajímat a vytasil se svou podivnou nabídkou ohledně cesty domů. Proklatě. George se za volantem zpřímil. Když tak o tom přemýšlel, o Middle Hamburg již slyšel. To bylo ono místo, které ten chlap hledal 15 let. George mu v grilu nevěnoval mnoho pozornosti, sotva vnímal jeho opilé blábolení. Prostě ho odpálil jako blázna, co slyšel ty staré výmysly o lidech, kteří se v okolí ztratili, opilce, který má prostě bujnou fantazii. Až vystřízlivý bude v pořádku. Ale teď, když se nad tím George zamyslel, proč by si někdo vymýšlel něco takového? A když vzpomínal dál, přišlo mu, že ten muž nebyl až tak opilý, spíš unavený a vlastně spíš jakoby opravdu zabloudil. V té chvíli sjížděl George z malého pahorku a přední světla ozářila další potemnělé údolí. Spatřil velký dům s rozlehlou zahradou a dlouhou cestu, která k němu od plotu vedla. Budova stála napravo od cesty, na vršku jiného pahorku, a písková cesta začínala ozdobnou kamennou branou u silnice. George na bráně přečetl kovaná písmena High House. A v tom si vzpomněl na další část Opilcova vyprávění. Muž si říkal Kent a před 15 lety, na 10. výročí svatby, se ráno vydal autem do Londýna, aby něco dohodl s londýnskými spolupracovníky. Z High Houseu, domu, který sám navrhl a postavil, si sebou vzal docela slušnou částku, jež se mu později velice hodila. Ze silnice od Middle Hamburg Kent odbočil doprava. Projel Medingtonem a v Bankheadu najel na londýnskou dálnici, po které se dostal až do města. A v Londýně
Kent byl společníkem stavební firmy s vedením ve městě, alespoň býval. Protože v Londýně objevil, že firma nikdy neexistovala. Že jeho spolupracovníci Milton a Jones, i když sami byli naprosto skuteční, tvrdili, že o něm nikdy neslyšeli. Společnost Milton Jones and Kent neexistovala. Firma se jmenovala prostě Milton and Jones. Nejenže ho neznali, dokonce ho málem nechali zavřít pro pokus o podvod. Ale to byl jen začátek. Pravá hrůza nastala, když se zkusil dostat zpátky domů a zjistil, že žádné doma není. George si vzpomněl na Kentovu evidentně opileckou větu. Záhadná dislokace prostoru a času, skřížení drah pravděpodobnosti, průchod mezi paralelními rozměry a následný návrat časoprostorového kontinua do původního stavu. Jenom opilec může říct něco takového. Opilec nebo blázen? Až na to, že Harvey tvrdil, že Kent je střízlivý. Je jenom unavený, řekl Harvey, zmatený a pološílený snahou vyřešit neexistující problém. Harvey trval na tom, že žádný Middlehamburg není. Není zakreslen na žádné mapě, nenašli byste jej v telefonním seznamu. Nevedou tam žádné silnice, nemá autobusové ani železniční spojení. Middlehamburg neexistuje. Ale Middlehamburg existuje. George ho viděl, nebo... Mohlo by se stát, že starý Harvey toho šaška celá ta léta tahal za nos, po kapkách dojil jeho peníze a vydělával na nějaké duševní poruše. Nebo si oba z George jednoduše utahovali. Pokud ano, je to dost divný způsob humoru. George se podíval na hodinky, 11 večer. K čertu, už teď měl být v Bellingtonu, doma se starými známými. A byl by, kdyby byl správně odbočil. Když odjížděl z Anglie, nebyla tu ještě dálnice, jenom několik obyčejných silnic z jihu na sever. Tam udělal chybu, určitě sjel s M1 příliš brzy. Měl vyjet až na další odbočce. Fajn, zabije dvě mouchy jednou ranou, vrátí se do Harvey non-stopu, poslechne si ještě jednou tu bláznivou historii a zkusí v ní najít nějaké rozpory. Pak sežene mapu oblasti a vydá se domů. S mapou se nemůže ztratit, ne? Když se rozmyslel a uvědomil si, jaká je tma a jakou má před sebou cestu, sešlápl plyn a vyrazil k Harveymu. Zaparkoval a otevřenými dveřmi vešel do nezdravého ovzduší špatně osvětlené rádoby kavárny. George si pomyslel, že je tu tak málo světla, aby nebylo vidět šváby na stěnách. Došel přímo k pultu a opatrně se o něj opřel, aby se neumazal o mastné skvrny a lepkavé loužičky rozlité kávy. Podobně umaštěného majitele se zeptal na pana Kenta. Kent bude u sebe v kutlochu. Nechávám ho tu bejvat. Nechce se mu z týhle díry. Necháváte ho tu bydlet? Ujistil se George a tázavě pozvedl obočí. No víte, v celku se to vyplácí. George přikývl a potichu zopakoval slova hospodského. Jo, to bych řekl, že se docela vyplácí. Dobrou, zamával Harvey špinavým ubrusem odcházejícímu řidiči kamionu a jeho závozníkovi. Přijďte zas pobejt. Zamračeně se otočil zas k Georgeovi. Vůbec, co je vám do toho, do Kenta? Chcete přijít k penězům? Jak to myslíte? Opáčil George a uraženě se zatvářil. Jenom jsem si říkal, že možná tomu chudákovi můžu pomoci, to je všechno. Aha. Harvey se nedůvěřivě zašklebil. A jak pak? No, před půl hodinou jsem jel po silnici na Middlehamburg a minul jsem takový dům kousek od silnice jménem High House. Tak jsem si pomyslel... Přerušil George Harvey. Překvapivě rychlou rukou ho chytil za klopu saka a přitáhl si ho tak, že se jejich tváře nad pultem téměř dotýkali. Děláš chytrý, hopá prdo. No, taky já, vykoktal George, dokonale šokován. Kdo si k čertu myslíte, že jste? A jestli děláš, tak si to půjdeme vyřídit ven, to si piš.
George se opatrně vyprostil. Fajn, pravil. Myslím, že to zodpovídá alespoň jednu z mých otázek. A co jako? Zeptal se Harvey naštvaně. George se o krok stáhl. Zdá se mi, že jste stejný blázen jako on, když mě takhle napadnete. Tedy čekal jsem, že se zasmějete, jak jsem vám na ten vtípek naletěl. Ale stěží jsem mohl předpokládat, že si to vemete tak k srdci. O čem to blábolíš? Otázal se Harvey a velice přesvědčivě nakrabatil čelo. Jaký vtípek? No, ten s Middlehamburgem, že jako není na žádné mapě, že tam nevedou silnice a že ho Kent hledá 15 let. A přitom to odsud není ani 20 minut autem a silnice je značená jak na Londýn. Harveyho nemitá tvář viditelně zbledla. Povídáš, že jsi to místo fakt viděl, zašeptal, a jel s kolem Highhouse. To sedí, odpověděl George, a připadalo mu, že je to všechno jenom velice živý sen. Harvey nadzvedl desku v pultu a prošel do sálu k Georgeovi. George si všiml, že Harvey je velký chlap a že se mu do obličeje pomst kavárna byla až na ně prázdná. Podívejte se, vyrazil ze sebe George, když ho Harvey začal tlačit do rohu. Neměl jsem kecat o té škváře, že jo? Přerušil ho muž a provrtával svou zamýšlenou oběť prasečíma očkama, takže to znělo spíše jako věta oznamovací nežli otázka. Koukni se, pokračoval. Už jsem něco vypil a nenechám tě bejt jen tak. Pak Kent mi moc helfnul, aby to tady bylo, jaký to tu je, a vůbec se mi nelíbí, že by nějaký lufťák. Ruka mu znovu vystřelila. Chytila Bensona pod krkem a zatlačila ho do tmavého kouta. Takže si dojel do Middlehamburgu, jo? A viděl z High House, ne? Tak já ti něco povím. Se starým Kentem jsme tu díru hledali 6 všivejch roků a nezahlídli ani ň. Teď už vím, že to nemá v hlavě v pořádku, ale mám ho rád a dobře spolu vycházíme. Bydlí tady levně, to teda jo. A tu a tam vyrazíme tím jeho fárem a hledáme ty místa, co si je prej viděl, jasný. Ale nikdy jsme je nenašli. A taky je nenajdem, protože neexistujou, jo? Kent je fajn chlap. Se mnou se občas povyrazí a všechno je v pohodě. Ale mě nepřeskočilo, chápeš? I když to tady asi nemůžu říct o každým. Probodl George pohledem a uvolnil mu hrtan, alespoň natolik, aby mohl zachraptět. Říkám vám, že jsem Highhouse viděl, nebo aspoň dům toho jména, který vypadal, jak ho Kent popsal. A jel jsem po silnici do... Kdo tu mluvil o Highhouse? Otázka byla pronesena přiškrceným šepotem, váhavě, ale se vzrušeným očekáváním. Když Harvey hlas zaslechl, okamžitě uvolnil stisk na Bensonově krku a vykročil k hubenému šedivému muži ve středních letech, který vyšel z temné místnosti za pultem. Neberte si to tak, pane Kent, upozornil Harvey a váhavě založil ruce na prsou. Jenom se tu z nás nějakej frajer snaží, ale já jsem slyšel, že řekl, Kent vytřeštěnýma očima zíral přes tučného hostinského na roztřeseného Bensona v rohu. Georgeovi se vrátil hlas. Říkal jsem, že jsem viděl Highhouse na silnici do Middlehamburg a viděl jsem ho. Oklepal se, upravil si kravatu a narovnal pomuchlané sako. Ale nejel jsem sem zpátky, abych se dohadoval s Parkem Rapplů. A ten váš vtip zas tak dobrý nebyl. George se otočil a vyrazil ke dveřím. Náhle si vzpomněl na vlastní problémy a otočil se k Harveymu. Nemáte náhodou mapu okolí? Žil jsem dlouho v Německu a nějak tu bloudím. Nejspíš už cestu domů nenajdu. Kent ještě chvíli civil na Bensona, pak se otočil na Harveyho. On zabloudil a říká, že viděl Highhouse. Musím mu věřit. Nemůžu propást takovou příležitost, že... George Benson si teď byl skoro jistý, že se stal obětí nějakého nepodařeného žertíku, i když stín pochyb v něm stále zůstával. Pokrčil rameny a zaskuhral. Fajn.
Mapa není tak dobrou, chlapci. Třeba se tu zas někdy stavím, až zas budete mít návštěvní den. Ne, počkejte, zavolal hubenější z dvojice. Myslíte, že byste zase našel... Že byste našel High House? Posledních pár slov jen zašeptal. Jasně, že ho zase najdu, přikývl George. Ale nemám to zrovna při cestě. Bohatě vám to vynahradím, vyhrkl Kent rychle se zvyšujícím hlasem, což Benson odhadl na těžký případ nezvládnuté hysterie. Odměním se vám opravdu velkoryse. George nebyl zvyklý pouštět příležitost, která se mu sama nabízí. Auto mám venku. Pojedete se mnou, nebo mě budete sledovat? Pojedu s vámi. Ruce se mi klepou tak, že bych ani... Já jedu taky. Chrochtl z ničeho nic Harvey a začal odvazovat umaštěnou zástěru. Ne, ne, příteli, otočil se k němu Kent. Když nenajdeme High House, vrátím se. Pro případ, že bychom jej nalezli, tohle přijměte za všechno, co jste pro mě udělal. Třesoucí se rukou vytáhl šekovou knížku a nervózně do ní něco naškrábal. Šek podal Harveymu a George si jej stačil dobře prohlédnout. Když rozluštil sumu, vyvalil na poukázku oči. 500 liber. Koukněte se, pane Kent, vybuchl Harvey. Ten chlap se mi nelíbí, řekl bych. Chápu váš zájem, přerušil ho starší muž. Ale jsem si jist, že pan... A otočil se na George. Smith, odpověděl George, protože nechtěl odhalit svoji pravou totožnost. Pokud je to opravdu nějaký potrhlý vtípek, napálený nebude on George Benson, ale nějaký Smith. Jsem si jist, že pan Smith mluví pravdu. A tak jako tak nemohu si dovolit propást příležitost k návratu domů. Už se nemohl dočkat, až budou na cestě. Jste připraven, pane Smithy? Můžeme vyrazit, oznámil mu George. Čím dřív, tím líp. Vyšli do noci k Georgeovu autu a ve dveřích za nimi si tuční Harvey starostlivě mnul ruce. Noční vzduch se náhle zdál nepatřičně mrazivý a když George Kentovi otvíral dvířka do auta, zachvěl se. Obešel auto, posadil se za volant a zavouchl dveře. Když George startoval, zaslechl Kenta schouleného v sedadle a přimáčknutého protějším dvířkám. Jste si opravdu jistý, že... Podívejte, odpověděl George kysele, protože mu konečně došlo, do jak bláznivého podniku se žene. Jestli je to nějaký přihlouplý vtip, nechal výhrušku plně doznít a pak vyštěkl. Samozřejmě, že to zase najdu. High House, o tom jste mluvil. Ano, ano, High House. Postavil jsem ho pro ženu, která tam bydlí a čeká na mne. 15 let, George přistoupil na Kentovu hru. Čekala by až do skonání světa. Kent se naklonil k Georgeovu uchu. A ať je to jakkoliv, mám takovou teorii. Jasně, pomyslel si George, já taky. Nahlas se však pouze otázal, teorii? Ano, myslím, doufám, že je možné, že čas sám ve chvíli průlomu zamrzl. Jestli se vrátím zpátky, všechno bude tak, jak bylo. Možná se mi dokonce vrátí ztracená léta. Aha, paralelní rozměr, pravil George a začal se cítit nejistě. Přesně, přikývl vzrušeně jeho spolucestující. Tak si to představuji. George se s předstíraným zájmem zeptal, a jaký vlastně je ten váš svět? No, zcela jako tento. Pouze v něm existuje vesnice jménem Middle Hamburg a dům na kopci a stavební firma Milton Jones and Kent. Asi je mezi nimi více rozdílů, ale nenašel jsem žádné, které by se mě týkaly. Znáte teorii paralelních světů? Četl jsem nějakou sci-fi, odpověděl George opatrně. Některé z těch rozměrů, nebo co to má být, jsou jako náš svět. Může se vyskytnout pár ojedinělých rozdílů, jak říkáte. Jiné jsou odlišné, úplně jiné. Strašlivé a nepřátelské, tak nějak. Najednou se začal cítit jako hlupák. To jsem četl. Stejně jsou to samé výmysly. Výmysly? Zamručel Kent a poposedl si. Kéžby. Ale v podstatě do toho vidíte.
proč stavíme. Vidíte tu ceduli? Řekl George a ukázal na název vesnice osvětlený předními reflektory. Meddington, pár mil odsud. Za 5 minut jim projedeme. Pak zahneme vlevo, tam, co je šipka na Middlehamburg. Dalších 5 minut a jsme u High Houseu. Říkal jste, že se mi odvděčíte. Teď to praskne, pomyslel si George. Teď se ten idiot rozchechtá a já mu rozmlátím ksicht. Ale Kent se nerozesmál. Místo toho vytáhl šekovou knížku a George si rozsvítil, aby lépe viděl, jak Kent vypisuje šek na... George vyvalil na číslice oči a čelist mu poklesla. Napřed 1 a potom 3 nuly, 1000 liber. Nezmizí to? Podezřívaje se zeptal, když po šeku natáhl roztřesenou ruku. Nezmizí, řekl Kent. Složil papírek a zastačil si jej do kapsy. Mé peníze byly naštěstí dost dobré i pro tento svět. Dostanete je, až přijedeme k High Houseu. Domluveno, pravil George a zařadil. Projeli spícím Meddingtonem, jeho šploty a střechy ozářené měsícem probleskovaly příslibem mlhy. Vízku nechali za zády a jeli stále rychleji po úzké silnici. Po chvíli však George zabrzdil a zajel ke krajnici. Jeho pasažér se v sedadle zhroutil. Jste v pořádku? Zeptal se George. Není tu žádná odbočka, zavzlikal Kent. Už dávno bychom k ní dojeli. Za posledních 15 let jsem touhle cestou jel 1000krát. I to je málo. A dnes je to stejné jako vždy. Žádná odbočka, žádná šipka na Middlehamburg. Jo, zkousl George spodní red, protože se nechtěl vzdát tak snadno. Určitě jsme to přejeli. Posledně to nebylo tak daleko od Meddingtonu. Najel do trávy, aby otočil dlouhý vůz a vyrazil naspět k Meddingtonu. George byl rozlobený a hodně vyvedený z konceptu. Po té šipce se díval stejně snažně jako jeho spolujezdec. Jaký k čertu mohli minout? Nevadí, teď pojede krokem. Věděl, že tam ta cesta je. Dnes už ji jednou projel tam i zpět. Když už byly stříbřité střechy Meddingtonu znovu v dohledu, objevila se ve světle reflektorů ošumělá, avšak zcela reálná šipka. Ukazovala přes vozovku do místa, kde se ke krajnici připojovala další silnice a vinula se pryč měsíčním světlem. Stála u ní šipka, která omšelými, přece však čitelnými písmeny hlásala Middlehamburg. A skoro ve stejný okamžik, již Bensonův spolujezdec seděl vzpřímeně na sedadle, celý se viditelně chvěl a vytřeštěnýma očima zíral na ukazatel. Middlehamburg, zakřičel tak vysokým hlasem, že skoro sípal. A znovu Middlehamburg. Jasně, poznamenal George a po zádech mu přeběhl mráz. Říkal jsem, že to najdu. A sám pro sebe dodal, ale čert ví, jak jsme to mohli na poprvé minout. Odbočil na vedlejší silnici a podíval se přitom na ukazatel pro opačný směr, který před chvílí minuli. Asi ho zakryl stín. A vůbec, co na tom? Teď jsou na správné cestě. Kent se přestal třást a v zápětí pronesl poměrně klidným hlasem. Nedokážete si představit, jak moc jsem vám zavázán, pane Smithy. Zajisté dostanete svůj šek, ale kdybych vám mohl dát 1 000 000 liber... Nebylo by to dost. V temném autě se jeho obrys nějak změnil, i když do tváře mu vidět nebylo. Teď vidíte, že tlustý Harvey vás celou dobu podváděl, že ano, řekl George a nezvykle jemně dodal. Víte, měl byste si o tom s někým promluvit, o tomhle všem myslím. Lidé vás můžou využívat, Harvey vás sem mohl hodit kdykoliv by se mu zachtělo. Kent se najednou zasmál mladým, ale unaveným hysterickým smíchem. Tak vy ještě nechápete ani polovinu toho všeho, pane Smithy, že ne? Nedokážete se vypořádat s tím, že nejsem blázen a nikdo si z vás netropí šašky. Všechno je to pravda. Můj příběh je tou pravdou. Ztratil jsem se v cizím rozměru.
ve vašem světě, ale teď jsem konečně zpátky ve svém. Můžete mi věřit, pane Smithi, že jste si svých 1000 liber zasloužil. Obrys se na sedadle otočil v soucitné póze. Prosím vás, pane Smithi, jestli náhodou, opravdu leda nějakou náhodou, chápete, nenajdete zpátky cestu do Medingtonu, neváhejte přijmout... George ho přerušil suchým smíchem. Děláte si legraci, samozřejmě, že ji najdu. Jeho hlas stvrdnul. A vás si taky najdu, jestli... Zarazil se, neboť světla vozu ozářila dům stojící na vršku nejbližšího kopce na konci točité příjezdové cesty. Spolujezdec ho v záchvatu vzrušení chytil za loket a křičel divokým hlasem: High House, dokázal jste to. George v odpověď, co si zabručel, popohnal auto do údolí, potom po cestě na kopec a u kované brány zastavil. Když se jeho pasažér snažil vydrápat ze sedadla, natáhl se po něm a chytil jej za kabát. Kente! Ach, jistě, váš šek, uvědomil si mladík a ve světle žluté lampy na bráně obdařil George nadšeným úsměvem. Georgeovi povolila čelist. Byl to Kent, to jistě. O tom nešlo pochybovat. Stejné rysy, stejný oblek, stejná třesoucí se ruka, kterou z kapsy vytahuje složený šek a dává ho Georgeovi do náhle spocené dlaně. Ale ta ruka se nyní nechvěla marnou, ač neutuchající nadějí, ale radostným vzrušením. A Kent byl o 15 let mladší. 1000 liber. A Georgeovi došlo, že si je opravdu zasloužil. Kent se obrátil, rozrazil vrata a jako blázen se rozběhl po cestě nahoru. V domě se začala rozsvěcet světla. George nevěřícně nahmátl svůj šek a olízl si vyschlé rty. Mozek se mu zasekl a omílal stále dokola jednu větu. Byla to Kentova věta: jestli náhodou nenajdete cestu zpátky? Nastartoval a při prudkém otáčení rozhrabal štěrk na cestě. Nahoře na kopci, na konci příjezdové cesty, se Kent přehoupl přes plůtek a v zahradě jej očekávala bíle oblečená postava s otevřenou náručí. George od nich odtrhl oči a řítil se dál z kopce. Dres v noci podruhé zamířil na Medingtonskou silnici. Šek teď ležel na prázdném sedadle spolujezdce, kam ho položil, ale peníze byly ta poslední věc, na kterou by si George vzpomněl. V nepochopitelné panice hnal vůz přes pahorky jako přes překážky, aby se dostal na hlavní silnici dřív než... než co? V hlavě mu náhle vyvstaly strašlivé pochyby a narůstali jako zlý džin vypuštěný z láhve a beroucí na sebe děsuplnou podobu. Všechny ty povídačky o podivných zkratech v čase a prostoru, ukazatel na Middlehamburg, který tam chvíli byl a chvíli zas ne, a samozřejmě Kentův příběh a jeho omládnutí. Budu velmi rád, řekl si George nahlas, až přijedu na tu křižovatku u Medingtonu. Byl si totiž už téměř jistý, že na ní měl dávno být. Aha, ano, už to bude hned za touhle zatáčkou. Nebyla. Silnice pokračovala dál rovně, ve světle reflektorů úzká a zlověstná. Fajn, tak křižovatka je trochu dál, než předpokládal. George sešlápl plyn ještě víc a velké auto se řítilo dál úzkou silničkou. Míle ubíhaly bez jediné cedule či křižovatky a mlha zhoustla tak, že George musel přibrzdit. Zpomalit musel tak jako tak, protože cesta ho nějakým zvláštním způsobem táhla zpět. Připadalo mu, že silný motor sám zpomaluje. George cítil srdce až v krku. S autem se přece nemohlo nic stát. George zastavil, zhasil světla i motor a vylezl z auta. Zhluboka vdechl vlhký noční vzduch. Na třesoucích se nohou přešel před vůz a otevřel kapotu.
Rozsvítil pracovní svítilnu a rychle a zkušeně prohlédl motor. Ne, pracoval dost dlouho v servisu, aby poznal poruchu v motoru na první pohled. S autem je všechno v pořádku, takže... Když se George narovnal, ucítil, že se mu podrážky přisávají k silnici. Podíval se pod nohy a zjistil, že povrch cesty tvoří pevná, ale houbovitá hmota. Sehnul se a sáhl si na ni a starostlivě se zamračil. Nikdy na silnici podobný povrch neviděl. Když se znovu napřímil, uslyšel cinkot, jako by někde vedle cesty zvonily rolničky. Ano, kousek zpátky po silnici rozeznával v podivně proudící mlze řadu malých domků přikrčených v trávě jako velké houby. Cinkot přicházel od nich. Okraj vesnice? George se rozmýšlel. Alespoň se zeptá na cestu. Sešel z cesty do trávy a zamířil k domkům. Jen se trochu zarazil, že domky jsou tak nevýrazné a navzájem si podobné. Prapodivné zvonění pokračovalo a znělo jako vánoční ozdoby v průvanu. Iluzi kazila jen tma a houstnoucí mlha. George dorazil k prvnímu stavení, pomalými kroky došel k jedné zdi a prohlédl si ji. Byla celá šedivá, bez jediného zpestřujícího prvku. Všechny domky vypadaly stejně, jako obrovské plodnice hub. Žádná okna, převislé střechy. Chlopně, které by případně mohly být dveřmi, a tamhle cinkání stichlo. George velice opatrně natáhl ruku a dotkl se zdi před sebou. Byla teplá a ohnula mu pod prsty. George se zvolna a opatrně otočil a stěžka posunul jednu nohu před druhou, udělal druhý krok. Překonal touhu ohlédnout se přes rameno, dokud v půli cesty k vozu skrytému v mlze nezaslechl za zády nepříjemné mlaskání. Bylo to takové mlask, jako když hodíte do louže hrst bláta. Stuhl, zády stále otočen k domkům. Náhle si byl jistý, že mu uši rostou, natahují se dozadu a na hlavě tvoří talířovité antény. Celá jeho bytost se soustředila do uší a celá se snažila zachytit, co se za ním děje. Neotočil se, prostě stál na místě a zase slyšel jen úplné ticho, zesílené jeho nadmíru citlivýma ušima. Donutil se udělat na stuhlých nohou ještě několik kroků vpřed a bez pochyby tentýž zvuk se znovu ozval. Tentokrát opakovaně mlask, mlask, mlask. George se pomalu otočil na patě a v obličeji ucítil škubat svaly, o kterých dříve ani nevěděl, že je má. Zvuky, z nichž každý zazněl blíž než předchozí, okamžitě ustaly. Nohy měl jako z rosolu, ale přesto se mu nějak podařilo dokončit obrat. Kolena se pod ním podlomila a musel zamávat rukama, aby neupadl. Nejbližší domek, či chaloupka, nebo cokoliv to bylo, stál těsně za ním na dosah ruky. Srdce, o něm si George myslel, že se dávno a navždy zastavilo, začalo v hrudi nahlas zbušit jako kladivo o kovadlinu. V jediném okamžiku se otočil a vyrazil k autu s pocitem, že při každém skoku zůstává příliš dlouho ve vzduchu, i když věděl, že letí jak namydlený blesk, zatímco jeho mozek, pádící ještě daleko větší a pro tělo nedosažitelnou rychlostí, mu tvrdil, že se pohybuje dozadu. Nezdržoval se ohlížením, netroufal si podívat se za sebe. Málem vytrhl dveře vozu z pantů a skočil na sedadlo řidiče. V jediném okamžiku, který trval několik století, nahmátl klíček a motor se rozeřval. Zapískání mučených pneumatik smykem otočil auto a vylétl pryč po houbovitém povrchu, podíval se do zpětného zrcátka a hned toho litoval. Domečky za ním žbluňkaly po silnici jako velké vyhladovělé žáby a dveře měly do kořán.
George s pocenýma rukama křečovitě svíral volant a ze všech sil se snažil udržet auto na podivném povrchu, když řadil stále vyšší rychlosti. Hlavou se mu honily miliony příšerných myšlenek. Teď si byl jist, že jej polapil nepřátelský rozměr, že časoprostorové kontinuum se za ním zase zavřelo a uvěznilo ho tady. Ať už ono tady znamená cokoliv. Teprve o několik mil dále u odbočky a ukazatele Middle Hamburg 5,5 míle si dovolil zpomalit. Srdce mu divoce poskočilo a smykem zabrzdil na náhle naprosto obyčejné štěrkové vozovce. No co, to návěští znamená jen tolik, že o pouhou 0,5 míly dál dojede do Medingtonu a za Medingtonem Bankhead a dálnice M1. Až na to, že Medington tam nebyl. Místo toho znovu padla mlha a cesta začala lepit. A po Medingtonu ani stopa. Když George u cesty zahledl řadu hříbkových domečků, okamžitě se otočil málem po dvou kolech. S tím podivným povrchem je jeden problém, řekl si, že má příliš velkou přilnavost. Sám sobě se podivil, že ho stále napadají tak obyčejné věci a navíc celou tou noční můrou zářil ještě poslední paprsek naděje, kde tam u cesty stojí na kopci dům a za ním skutečný, i když možná krapet odlišný, svět. Svět, v němž mu přinejmenším dva obyvatelé dlužili službičku. Z toho, co mu Kent říkal, není ten jejich svět zas tak odlišný od jeho. Může se tam uchýlit. Vytočil motor do otáček a vyrazil dolů po cestě ven z mlhy zpátky na obyčejný štěrk do normální černé noci a u nahnuté cedule odbočil doleva po nyní již důvěrně známé cestě do Middle Hamburg. Opravdu známé? Živé ploty podél cesty vypadaly jinak. Byly vyšší a skrývaly lány, které ohraničovaly. Před pátravými světly vozu i silnice vypadala užší, než si George pamatoval. Ale toho určitě klame fantazie. Po všem, co prožil za posledních 10-20 minut, určitě je to klam, protože tohle je cesta do Middle Hamburg. Když George vyjížděl na další kopec, náhle ucítil, jak se mu přisávají pneumatiky a světla začala bojovat s houstnoucí, valící se mlhou. V zápětí uviděl na nejbližším vršku dům. Dům postavený dál od cesty s točitým, sypaným příjezdem. High House. V domě se už nesvítilo, ale přesto byl Georgeovým jediným útočištěm. Nenavrhl mu snad Kent, aby se sem vrátil, když nenajde cestu do Medingtonu? George si úlevou hlasitě odechl, sjel do nehlubokého údolí a potom odbočkou nahoru až ke kované bráně. Byla ještě otevřená, tak, jak ji Kent nechal. George postupně zpomalil, otočil volant doleva a vjel do brány. Nebyla zcela dokořán, a tak vůz rozrazil křídla nárazníkem, až zaskřípěla v pantech. Najednou se rozsvítila přední světla domu na konci cesty, dvě z nich žlutě zazářila, jako by někdo rychle vytáhl rolety nebo zvedl víčka. George neměl čas všimnout si něčeho jiného. Možná jen, že cesta byla zářivě bílá, ne světle štěrkově šedá, spíš bílá jako zmokvané maso, protože v témže okamžiku auto rázem zastavilo, jako by čelně narazilo do cihlové zdi. George neměl zapnutý pás, přeletěl přes volant a vypadl před ním sklem. Včas si však zakryl hlavu ramenem. Vypadl na cestu ve spršce střípků. Křičel a při dopadu očekával bolest. Ta se však nedostavila. Georgeovi došlo, proč se vůz tak náhle zastavil. Cesta byla měkká a lepkavá jako horký karamel. A nebyla to cesta.
Široký masitý pás za Georgem ochutnal auto, zvedl se a odhodil ho na stranu. Pak ochutnal George. Sotva ještě stihl zaječet a hlavou mu proběhla poslední, docela obyčejná myšlenka, že tady Kent nebydlí. A pak ho ten velký bílý ještěrčí jazyk donesl nahoru do domu, jehož celá přední stěna pod okny se mu otevřela na uvítanou. Krátce na to světla zase pohasla, jako by někdo zatáhl rolety nebo zaklapl bíčka.